asi jsme se přizpůsobili pak a šli jsme na to jejich tempo. Oni tak jako uspávali furt, uspávali ten zápas a myslím si, že tam šance byly, no, ale prostě asi jsme měli větší tlak a více o to rvát. Určitě jako lidi chodí, plný barák zase a my jsme jako bude hrát takovýhle zápas, ne, který bychom měli vyhrávat a hlavně hrát pro ty lidi, no, když ještě chodí takhle dobře fandějí. Nevím, se z toho vyspíme, zítra musíme potrénovat a už se musíme připravit na ten další zápas, ne, musíme bodovat. Bohužel jsme byli málo důrazní před bránou. Hráli jsme to tak moc nějak profesorský porozík a se celom to opticky vypadá hezky, ale bylo to takový nemastný nesandr, takže do příštího zápasu se musíme poučit, že je do brány a když to tam prostě nepadá hezky, tak to bude ošklivý, ale go. Bohužel v začátku zápasu ty šance tam byly, hráli jsme super, nezúročili jsme ty šance, co jsme měli, říkám, no, chtěl to znamenit z úrazu a kdyby jsme v ten moment dali pár gólů, jeden, dva góly, tak ten zápas by vypadal jinak.